A kde ministr financí náhle našel další miliardu? Proč bych já mám sdělovat všechny moje příjmy? Co? Jako, vy sdělujete někomu příjmy? Co máme vůbec do toho? Jako? No more, no empty. Když někdo přinese nějakou větší krabici, tak si ji radši neotevřu. Peníze na volby, financování voleb. To tam najdete. David Rád, úplatek, nevsám. Pane Zemane, ještě pořád začínáte každý rozhovor s novinářem Mráškou? Víte, paní redaktorko, po vyhynutí Vlbouna Nejapného je nejpitomnějším tvorem na země kouli český novinář. Co taková vymoženost, jako je třeba mobilní telefon? Já mám mobilní telefon, který mě věnovali moji přátelé, jmenuje se Aligátor. Kdy je prezident alkohol? Pan prezident dodržuje dietní režim, který mu byl doporučen. Jak se to ujasnil? Kdy je alkohol? To je zajímavá otázka, vy ano? Jsem já prezident? Ne, já se vás ptám. Kdy je prezident alkohol? To je zajímavá otázka a na to mám odpovědět ano nebo ne, nebo chcete vědět co přesně. Kdy je prezident alkohol? Vás ujišťuji, že pan prezident absolvuje denně velmi náročný program a dokáže absolvovat tak náročný program, že by někteří jiní politici takto velmi významně náročný program dokázali zvládnout. To je myslím si jednoznačná odpověď na vaši otázku. Za vlády Martina Bursíka se k těmto 3 slepým nástavkům připojili 3 neméně slepilé dívky a když tam přišli dřevorubci a místo toho, aby je tito dřevorubci přeřízli, nám tím samozřejmě namysleli stromy. Já nacházím, že se sníváte. Víte, co je to pasit v angličtině? Kunda. Takže s prominutím v textech této skupiny je kunda sem, kunda tam. Nebudu se zastávat, teď jsem chtěl říct si pojev, ale já nejsem Schwarzenberg. Já se nedomnívám, že bychom měli jednat o státním rozpočtu tak, že já půjdu za panem ministrem financí a já ho budu prosit o nějaké peníze. Ten státní rozpočet není jeho, o tom musí rozhodovat celá vláda. Děkujeme. Když se tam jako velký výstřih, tak mi to dá, když se neberu, tak to nedá. Dneska máte normální výstřih. To dá posoudit. Dear friends, is so strong. Take it easy. Než při býti chráněn před námitkovými miláky. Láhev dobré slivovice nikdy neodmítnu. Kunda. Co? Jako? Pane předsedo, to je výborné, že tak nesmírně obdivujete Lenina. Napsal jste, že Lenin byl veskrze protchnut humanismem. Ano, to byl to. To jsem myslel velmi vážně. A vy mi říkáte ano a já si myslím, že to k vašemu portrétu stačí. Dobře. Takže dobrý den všem. Já bych rád reagoval na tu debatu, i když ji teda vůbec nerozumím. Mluvit, to u nás některé média zmanipulovány. Spekulují a lžou. Já nelžu, nekradu. Pane ministře, to je potom těžké, to je asi stejné, jako když nechcete rozumět, proč na váš biznis biopalivy přispíváme všichni 5 miliardami korun, i když je to pravda. To je sprostá lež, kterou Kalousek opakoval 100krát. Kalousek tady 2 měsíce lže o 5 miliardách, které neexistují. No prosím vás, kdo vymyslel dotace? Evropská unie? Ne, Kalousek ne, Evropská unie. Jak už nelžete, že dostává moje firma víc dotací než firma. Ale tak je teda, ať je teda ta Mafra vrát. A já rád vrátím ty peníze, Mafře, ale nech Kalousek vrátí miliardy, co tu nakradl. Víte, co je největší tragédia naší země? Tenhle lhář, tenhle kuleář, tenhle zloděj, prase, který tady nakradl miliardy, symbol korupce, Kalousek, tady je to napsaný. Než si to každý přečte, že 11. přikázání Kalouska zní neprokážeš. Taková drzost. To je pravda.
Premiér Sobotka poukázal na několik nahrávek, které se objevily na internetu. Už jste ty nahrávky slyšel? Neslyšel, ani nechci Tak si slyšet. pojďme Ne, poslouchat. ale já si nechci poslouchat tu nahrávku. Paní redaktorko, je to kampaň, považuji to za skandální. Když vás novináři z Mladé fronty, pan premiér obvinují z toho, že lžete. Není to pravda. Není to pravda. Toto jsou praktiky STB. A ani okolnosti kolem nákupu korunových dluhopisů No. nejsou pro vás důvodem pro... A jaký? Paní redaktorce se a nepřipravila na tu debatu dneska. A kdo to vymyslel, ty korunové dluhopisy? No, pan Kalousek a pan Sobotka. A vy tady říkáte, že já jsem jim... Ne, pan Kalousek se Sobotkou, to je jejich produkt a oni mě kritizují. No já jsem se slekl ve sliku, ale já vám píníka ukázat nebudu. Mysl si faktama, to máš obrácený. V tuto chvíli volím jediné rozumné řešení, které existuje, a to je, že vláda podá demisi.